We're here this weekend as students, all of us. Jsme tady tento víkend jako studenti, všichni. And we're learning from each other. A učíme se od sebe navzájem. We've got some tremendous professors that are Máme tady úžasný profesory, enlightening us in our field. který nás zaučují v našem oboru. But you see, for most of us, if not all of us, we're going to take what we learn and we're going to go back home. Ale většina z nás ponese to, co se tady naučíme, zpátky domů. And we're going to teach and coach and mentor. A budeme učit, trénovat a mentorovat Those people who are just coming into our system. ty lidi, kteří budou vstupovat do našeho systému. You know, I look at that and it's kind of an awesome responsibility. And Dívám se na to a připadá mi to jako krásná zodpovědnost. very often when we talk to people, A hodněkrát, když se bavíme s lidma, we look at the immediate, you know, and a když se podíváme na situaci, I know that very often when I'm talking to somebody and určitě to znáte, já taky, když se s někým bavím I'm presenting our ideas and concepts to them, a prezentuju mu naše ideje a koncepty, I find it that, that they think they know everything about what we're talking about. tak zjišťuju, že oni si myslí, že ví všechno o tom konceptu, který jim chci vysvětlit. And have you ever had somebody say, "Oh, I know all about that"? Už vám někdy někdo řekl, jo, to já znám, o tom vím všechno. I just have to laugh because that is ridiculous. A já se vždycky musím smát, protože to je trapný. Because what I do is as I've traveled, I've asked every individual that I've come into contact with. Protože, helejte, jak já cestuju po světě, tak se ptám každého člověka, se kterým mám možnost dát do styku. Whether it be in a one-on-one situation, Ať je to situace, kdy mluvíme jeden na jednoho, or a small group situation, anebo situace, kde mluvím s malou skupinkou lidí, or a coliseum full of people situation, nebo i když je to hala plná lidí. this is the question that I ask them. Tak tohle je ta otázka, na kterou se ptám. Would you like to be financially free sometime in your life? Chtěli byste někdy během svého života dosáhnout finanční svobody? It's always fun on a plane asking that question. Je vždycky dobrý, když se zeptám v letadle někoho na tuhle otázku. We start up a conversation with the person next to us, and Začneme se bavit s někým, kdo sedí vedle nás, you know, it can go many different directions. a ono se to pak může vyvíjet různými směry. I always find a time and appropriate place in that conversation to ask that particular question. A vždycky během konverzace najdu místo a čas, kdy se zeptám na tuto otázku. I like to see what the response is. A rád pozoruju, jak lidi reagují. And here's the truth. A tady je ta pravda. The truth is I've asked that question to over 1 million people. Pravda je, že jsem tuhle otázku položil více jak 1 milionu lidí. And I don't know how much over 1 million people, but at least 1 million people. Určitě možná i přes 1 milion, ale minimálně 1 milionu lidí. And I've never had or never met one person A nikdy jsem neměl ani nepotkal jedinýho člověka, that said, "No, I do not want to be financially free." který by mi řekl, ne, já nechci dosáhnout finanční svobody. Now, what's amazing is that sometimes when I've asked that question, it's not even totally understood. Co je zajímavé, že hodněkrát, když tuto otázku pokládám, tak lidi ani nerozumí, na co se ptám. I remember in Bangkok, Thailand, Pamatuju si v Bangkoku, v Thajsku. I was talking to a group of about 800 people in a hotel, Tam jsem v hotelu mluvil se skupinou asi 800 lidí and I asked the question. a položil jsem jim tuhle otázku. Well, of course, you know, very often in our foreign languages, since I don't speak Thai, I had an interpreter. A samozřejmě, pokud přednáším v jiné zemi, tak musím mít tlumočníka. Not a translator. Ne překladatele. A translator takes verbatim something that we say and exchanges one sentence for the other. Překladatel, to je člověk, který slyší vaši větu a přeloží ji přesně do toho jazyka a čeká na další větu. But when you start dealing in some of the tonal languages and Asian languages, Ale pokud jdete přednášet nějakým takovým asijským jazyce, they don't just translate. tak oni jenom nepřekládají. So the interpreter will listen, Ten tlumočník vás poslouchá, maybe to a paragraph or maybe just an idea, možná jeden odstavec, možná jednu myšlenku, and then they will convert that idea into that language. a potom přetlumočí tu myšlenku do jejich jazyka. In this example, the Thai language. A v tomto případě to byla thajština. It was great because I asked a one-sentence question. A bylo to skvělé, protože já jsem položil otázku a byla to jenom jedna věta. How many of you would like to be financially free sometime in your life? Kdo z vás by někdy během svého života rád dosáhl finanční svobody? And my interpreter started talking, and A moje tlumočnice začala mluvit she continued to talk, and she continued to talk. a mluvila dál a dál. I kind of looked over at her like, okay, it's just one question there.
A já už jsem se na ní díval divně, protože jsem si říkal, hele, já měl jenom jednu otázku. And then all of a sudden, somebody in the audience on my right-hand side stood up. A najednou se postavil někdo v obecenstvu po mé pravé ruce and had started talking back to her. a začal na ní mluvit. And the two of them started having a discussion. A ty dva začali spolu diskutovat. Well, now the whole meeting stopped while this is going on, and I'm looking over like, A najednou se přerušil celý ten meeting a já se na to dívám. what's going on here? Co se tady děje? And about the time that I'm about ready to ask, another person on the other side of the room stands up. A když jsem se chtěl zeptat, co se tady děje, tak se postavil další člověk na druhé straně té místnosti And starts arguing with the first two. a začal argumentovat proti těm prvním dvěma. Finally, realizing that I've lost complete control of the meeting and I hadn't even gotten started yet, A já jsem si pomalu uvědomoval, že jsem ztratil kontrolu nad celým tím meetingem a to jsem ještě ani nezačal. I asked my interpreter what the problem was. Tak jsem se zeptal té své tlumočnice, kde je problém. And she said, we're trying to come up with an agreement on the word financial, or the phrase financial freedom. My se snažíme tady dohodnout, jak se dá správně v našem jazyce říct ten termín finanční svoboda. And they finally came to it. We got it down. Nakonec se na něčem dohodli, napsali jsme to. I don't know, it might have taken 8, 9, 10 minutes. Možná to trvalo 8, 9, 10 minut. And it was conclusive. Everybody in the room would like to be financially free. Ale měli jsme jasno, všichni, kdo byli přítomní v té místnosti, chtěli dosáhnout finanční svobody. I remember when I was in Hong Kong getting ready to go into China. Pamatuju si, když jsem byl v Hongkongu a připravoval jsem se na cestu do Číny. And I was given a booklet of do's and don'ts in the marketplace in China. A dali mi knížečku, co se smí a co se nesmí na obchodním trhu v Číně. And very specifically that booklet pointed out A naprosto přesně bylo v té knize popsáno, that I was not allowed to bring up the term or phrase financial freedom. že nesmím vyslovit termín finanční svoboda. And, to my amazement, that seemed to be a little strange and, Víte, a mně to připadá trochu divný, the time and life that we live že doba, ve které žijem, and how modern everything is and the fact that we were taking business enterprise into China. a úroveň modernizace a to, že bereme svobodný biznis do Číny, So I remembered back at Thailand and realized, okay, well, tak jsem zazpomínal, jak jsme to udělali v Thajsku. if they didn't interpret it exactly there, we'll get around this. Pokud tam se trápili s tím překladem, tak tady to možná taky nějak obejdeme. And I'm still here to talk about it, so it must have worked. A pořád jsem tady a mluvím s váma, to znamená, že se mi to tenkrát povedlo. I was in India not too long ago. A nedávno jsem byl v Indii. And went around the land. Of course, they have their main language is Hindi. A tam je ten hlavní jazyk hinština. But Hindi, the actual official language there is 17 Hindi dialects, Ale v Indii je 17 hindských dialektů. of which there's another 500 versions of that. A ty mají asi 500 dalších verzí. And so it's fun every night Takže to byla legrace každý večer. because as I always do, I ask the question, how many of you in the room would like to be financially free? Vždycky jsem položil tu otázku, kdo z vás tady v místnosti by chtěl dosáhnout finanční svobody. And sometimes we'd have to discuss it for minutes. Other times it was fine. The question was asked. A někdy jsme o tom museli pár minut diskutovat, někdy jsem se zeptal a odpověď byla jasná. And the answer was unanimous. A ta odpověď byla vždycky stejná. Every single person Každý jednotlivý člověk, that I have met se kterým jsem se setkal, in every country in the world I've traveled v každé zemi na světě, kam jsem cestoval, would like to be financially free. by rád dosáhl finanční svobody. Now, I usually follow this up, especially in small groups. I ask them, A někdy, speciálně v malých skupinách, se ptám, what is financial freedom? What's it mean to you? co to je finanční svoboda, co to pro tebe znamená. And it's always fun to listen to what people say. A je vždycky srandovní poslouchat, co o tom lidi říkají. Some people say, wants to be rich. Někdo řekne, já chci být bohatý. Well, actually, it might or might not be. If that's a definition or interpretation. Ale to možná je ono, možná ne, záleží, jak si to vykládáš. The amount of money that it costs to be financially free will vary for everybody in the room. To množství peněz, které ti umožní, abys byl finančně svobodný, tak to bude různé pro každého člověka v místnosti. I think that we all can conclude that financial freedom would mean to be debt free. Já si myslím, že se všichni shodneme na tom, že finanční svoboda znamená nemít žádný dluhy, We would not have to worry about our finances any longer. že už nikdy nebudeme mít problémy s financema. And then, of course, financial freedom is the freedom to be able to do what we want, A samozřejmě finanční svoboda znamená dělat, co chceme, when we want, where we want, with whom we want, kde to chceme, kdy to chceme a s kým to chceme dělat. have enough money to do it right. Mít dost peněz, aby jsme to mohli dělat. Now that to me is financial freedom. To pro mě znamená finanční svoboda.
And I love to talk to people about that and say, A miluju, když o tom můžu s lidma mluvit. right, would you ever want to be to the point that you don't have to wake up in the morning to an alarm clock? Nechtěli byste někdy být v takové situaci, že nebudete muset už nikdy ráno stávat na budíka? I cannot imagine being in a position in life Já si nedokážu představit být v životě v takové pozici, where I would have to use an electric rooster kdybych musel používat elektrického kohouta, to wake myself up. And you know what's really amazing? aby mě zbudil. A víte, co je zajímavý? How many of you in the room have experienced an alarm clock? Can I see your hands? Kdo z vás má zkušenosti s budíkem? Zvedněte ruku. Okay, most of you. Dobře, většina z vás. Is there anybody in the room that has a snooze control alarm clock? Je tady někdo z vás, kdo má na budíku takový knoflík, který mu se říká snooze? Yeah. Now, here, that's a majority. Ale vidíte, taky většina. How many of you, your snooze control alarm clock is actually the time is set fast? Kdo z vás, kdo má budíka a s tím knoflíkem snooze, kdo si schválně dává toho budíka o trošku dřív? Can I see your hands? Oh, yeah. Můžete se přihlásit? Jo, vidím. Why is it? That's so when it goes off, we can look at it and say it's not really this time and reward ourselves by pushing the button, right? A proč to děláme? No, protože když nám zazvoní budík, tak si řekneme, no, ještě je moc brzo, zmášneme knoflík snooze a tím se odměníme a můžeme spát dál. Now that is not financial freedom. To není finanční svoboda. That is being tied, chained, if you will, To znamená být přivázaný, můžeme říct, na řetězu to something that's making you wake before you're rested. k něčemu, co vás nutí, abyste vstávali ještě předtím, než jste odpočatý. In other words, losing control of our events Jinými slovy, ztrácíte kontrolu nad svým životem, because something else dictates that to us. protože něco jiného vám diktuje podmínky. Financial freedom is being in the position Finanční svoboda to znamená být v takové situaci, that you have enough money to do what you want. že máte tolik peněz, abyste mohli dělat to, co chcete. Freedom is an interesting thing. All freedom is choices. Svoboda je plná možností vybírat si. If you and I walk into a restaurant, we get a menu. Pokud vy a já půjdeme spolu do restaurace a požádáme o menu. I walked into a restaurant yesterday, looked through the menu, Včera jsem byl v restauraci, podíval jsem se na menu all these interesting things. a bylo tam spoustu zajímavých věcí. Always fun because I used to look at the numbers to determine what I was hungry for. Now I can actually look at the food. A bylo to zajímavé, protože já jsem dřív vybíral jídlo podle toho pravého sloupečku, kde jsou ceny, a teďka se nejdřív dívám na to, co mají k jídlu. And not worry about the numbers. A nezajímám se o to, kolik to stojí. But you know what? If you and I walk into a restaurant with $1, Ale pokud půjdeme do restaurace s $1, how many choices do we really have? kolik možností máte? Not very many. Ne příliš mnoho. If we walk into that same restaurant with $100, do we have more choices? Ale pokud vejdete do té samé restaurace a máte $100, máte víc možností? Yes. Ano. So the freedom to be able to enjoy a restaurant to its fullest capacity Tím pádem, abyste dosáhli svobody a mohli si užít restaurace v té kapacitě, kterou ta restaurace nabízí, would be to have enough money znamená, že musíte mít dost peněz, to be able to take advantage of what they're providing for us. abyste mohli využít toho, co ta restaurace nabízí. No different than if we're looking for a home. A nebylo by to jiný, kdybyste hledali domov. If we have more money, we have more choices. Máme víc peněz, máme víc možností. Want to buy a car? More money, more choices. Chcete koupit auto, víc peněz, víc možností. So freedom is choices. Takže svoboda, to jsou možnosti. Choices comes from the amount of money that we have to fulfill our dreams. Možnosti vám dává to množství peněz, které máte, tím si plníte svoje sny. Robert Kiyosaki says Robert Kiyosaki říká, that financial freedom is when a person can dream a lifestyle že finanční svoboda to je, když člověk dokáže snít o svém životním stylu and have enough money without selling their time a má dostatek peněz, aniž by musel prodávat svůj čas, to be able to live that lifestyle. aby byl schopný takový život žít. Now, that to me is a remarkable thought process. Pro mě to je fantastický způsob myšlení. I mean, when I think about that, that's right. Protože když o tom přemýšlím, tak zjišťuji, jaká to je pravda. If you can picture your ideal life Pokud vy si dokážete představit svůj ideální život and you can obtain that life a jste schopný ten život žít, without having to sell time on a daily or weekly or monthly basis to get that life, aniž byste museli prodávat svůj čas po dnech nebo po týdnech, abyste ten život mohli žít, then you are financially free. pak jste finančně svobodní. Now see, everybody wants to be financially free, A víte, každý chce dosáhnout finanční svobody. but most people don't think about it Ale většina lidí o tom nepřemýšlí. and they follow the crowd. A jdou s davem.
You know, when we take a look at the quadrants, Když se podíváme na ty kvadranty, the cash flow quadrants that Robert Kiyosaki defines, cashflow kvadranty Roberta Kiyosakiho určují, we look at selling our time to someone else or selling our time to ourselves, že pokud prodáváme čas někomu jinému nebo prodáváme čas sami sobě, which makes up about 90% of the population. a to dělá asi 90% populace, Those people all have said, I want to be financially free. tak všichni ty lidi řekli, že chtějí dosáhnout finanční svobody. At least if I've asked them. A pokud jsem se jich teda ptal, And maybe even have thought about it. možná o tom dokonce i přemýšleli. And they might even be thinking, okay, on this road, I'm going to become financially free. A říkali si, dobře, když půjdu po této cestě, dosáhnu finanční svobody. That's not necessarily true. Ale bohužel to není pravda. We have an emphasis on education Lidi mají zájem o vyšší vzdělání, because education will lead to a higher position, which gives us more income. vzdělání nám dává možnost mít vyšší pozici a ta nám dává možnost mít víc peněz. But that more income also requires time. Ale ten vyšší příjem si žádá také víc času. Most people are going through and they're thinking, all right, I'm doing it right. Většina lidí jde životem a myslí si, že to dělá správně. If you get more education, you make more money. Pokud budeš mít vyšší vzdělání, budeš vydělávat víc peněz. Now, there's nothing wrong with education. Není nic špatného na vzdělání. I know my daughter Becky. See, the difference between Becky and I was Becky went to school to learn. Já vám řeknu o svý dceři Becky. Becky šla do školy, aby se něco naučila. And I went to school to get a degree. A já jsem šel do školy, abych dostal titul. And it didn't require a full emphasis on that particular discipline of education and learning. A to ode mě nežádalo plné nasazení a už vůbec ne, abych měl nějaký znalosti. So I got to party a lot. Takže jsem užíval hodně mejdanů. I graduated in psychology and sociology, split major, Promoval jsem z psychologie a ze sociologie, měl jsem 2 hlavní předměty and applied that directly to my profession of being a pizza cook and bartender. a okamžitě jsem to použil ve své profesi, kdy jsem plácal pizzu a stál za barem. But I took a look. I've done research now. Ale helejte, udělal jsem si průzkum. There is no university, to my knowledge, including Harvard, Oxford, universities all over the world, Že neexistuje žádná univerzita, včetně Harvardu, Oxfordu a dalších univerzit na světě, that has a course in either financial freedom or wealth creation. která má kurz, který by se jmenoval Finanční svoboda nebo Tvorba bohatství. Do you realize how few universities even have one single course A uvědomujete si, že jenom hrstka univerzit má jeden jediný kurz in something like balancing a checkbook? na téma vedení vlastního účtu. We do not prepare ourselves to be financially free, My nejsme připravováni na to, abychom dosahovali finanční svobody. to be wealthy at a university or college. Ani vysoká škola, žádná univerzita nás nenaučí bohatství. Now, we learn curriculum. How many of you have taken chemistry sometime in your life? Helejte, my se učíme rychle, schválně. Kdo z vás dělal někdy chemii během svého života? Remember the element schedule? Pamatujete si tu tabulku prvků? That whole chart, the element chart, memorizing it and all that? Že jsme si museli zapamatovat celou tu tabulku, všechny ty prvky, které tam byly? How many of you used that in the last couple of days? Kdo z vás to použil posledních pár dnů? Oh, there's got to be somebody in here that uses that. Měl by tady být aspoň někdo, kdo to používá. All right, one out of thousands. All right, well, Vidíte, 1 z 1000. why did we learn it? Proč jsme se to učili? I mean, English lit. It's nice. It's a great hobby. A podívejte se na anglickou literaturu. Je to hezký, je to skvělý koníček, But how do you apply that to financial freedom? ale jak to použijete k dosažení finanční svobody? It's not applicable. To se nedá použít. So you have to understand that going to a university does not prepare us for financial freedom. Musíte si uvědomit, že studium na univerzitě vás nepřipraví k finanční svobodě. Going to a university prepares us for a trade, a discipline, a position. Studium na univerzitě nás připravuje na povolání, učí nás disciplíně, dá nám určitou pozici. Now, when I looked into it, Helejte, na něco jsem se díval. I went to the Federal Consumer Information Center. Ve Federálním informačním centru spotřebitelů I also went to several different universities' homepages, a na domovských stránkách některých univerzit checked out their courses. kontroloval jsem jejich kurzy, I went to DePaul's, Harvard, St. Joseph's universities. díval jsem se na DePaula, Harvardskou a St. Joseph univerzity. The average tuition in the United States A průměrné školné ve Spojených státech last year was $8,470 for a public university. minulý rok bylo $8,470 na státní univerzitě
The average tuition for a private university for 1 year was $22,541. Průměrné školné na soukromou univerzitu loňský rok bylo $22 541. I'm going to take for today's examples and just use a public university, the lower the two. A já pro dnešní příklad budu používat tu státní univerzitu, protože je z těch dvou levnější. I took a look at different majors, courses of study and professions. A díval jsem se na různý předměty, kurzy a profese. And I looked to see how long it took to get a degree. A zkoumal jsem, jak dlouho trvá, než člověk dostuduje. And how much it cost. A kolik to stojí. For example, in the United States to become a teacher. Pro příklad, abyste se ve Spojených státech stali učitelem, how much the first year earnings are. Tak vám řeknu, kolik budete vydělávat první rok. Takes 4 years to become a teacher. Trvá to 4 roky, aby z vás byl učitel. And the average income for the first year is $27,989. A průměrný roční příjem po vystudování je $27,989. An engineer, again, supposedly a 4-year course study. A inženýr, to je znovu 4 roky studia. Average income first year is $40,603. Průměrný roční příjem je $40,603. A lawyer, 7 years of study. Právník, 7 let studií. Average first year income, $30,000 a year. Průměrný roční příjem $30,000 první rok. I thought that to be interesting. It was only $1,011 more than a school teacher. It took an extra 3 years to get it. A to je zajímavý. Má jenom o $1,011 víc než učitel na škole a přitom mu trvalo o 3 roky déle dostudovat. Some interesting statistics that I found out. To jsou zajímavé statistiky, co jsem objevil. Dropout rate, first year, universities, 27%. Kolik lidí vypadává na univerzitě první rok? 27%. Now this was interesting. Tohle je zajímavý. This is how it was listed on the site. Tohle je to, co bylo na webových stránkách. Graduation on time, 43%. Školu v termínu dokončuje pouze 43% studentů. Listen to this. A poslouchejte tohle. According to the Federal Consumer Information Center, they track graduation s odkazem na Federální informační centrum spotřebitelů dokončení studií by a 4-year curriculum na 4letém oboru by watching it for 6 years. Dává limit 6 let. In other words, they give students an extra 2 years to graduate on time. To znamená, že každý, kdo studoval pouze o 2 roky navíc, tak pořád ještě dostudoval v termínu. So when I say that 43% of students graduate on time, takže když já říkám, že 43% studentů dokončí svou školu v termínu, that means they graduated 2 years late. To znamená, že některý z nich skončili o 2 roky později. Took them 6 years to take a 4-year curriculum. Že jim trvalo 6 let, než dokončili 4leté studium. Students who work in their major. Studenti, kteří se soustředí na nějaký hlavní předmět. Actually go to work at least for the first year in their major is 70%. Tak nastupují do zaměstnání v tom svém zaměření v 70%. Now that's pretty good. To je docela dobrý. But there's quite a few people that don't stay there their second or third year. Ale je tam hodně lidí, kteří odcházejí ten 2. a 3. rok. They realized that the direction they had chosen wasn't what they wanted to spend the rest of their life in. Oni si uvědomili, že v tom směru, který si vybrali, nechtějí strávit zbytek života. Number of students who finance their college education is now just over 50%. Počet studentů, kteří si půjčují na svoje vysokoškolské vzdělání, dělá zhruba 50%. Thus, we can put this together. Ale zase to můžeme dát dohromady. A teacher spends 4 to 6 years at a cost of $34,000 to $50,000. Učitel utratí 4 až 6 let studia a platí 34 až 50 tisíc dolarů for an income of $28,000. Za roční příjem 28 tisíc dolarů. That's pretty good. To je docela dobrý. A lawyer spends 7 to 9 years. Právník tráví 7 až 9 let studií at a cost of $60,000 to $76,000 a zaplatí 60 až 76 tisíc dolarů for an average income of $30,000 the first year. Za roční příjem 30 tisíc dolarů ten první rok. We take those statistics and we put them together. Here's what it comes down to. A pokud si vezmeme tyto statistiky a dáme je dohromady, tak nám vyjde tohle. Counting the number of people that drop out. Když sečteme počet lidí, kteří vypadnou, count the number of people that graduate within 6 years. A vezmeme počet lidí, kteří dokončí svoji školu do 6 let. The number of people that actually work in their major. Počet lidí, kteří opravdu nastoupí v tom svém oboru. We have only 30% of the people who enter a university. Tak máme jenom 30% lidí, kteří začnou studovat univerzitu. That actually graduate with a degree and work in their major. Podaří se jim školu dokončit a nastupují ve svém oboru. And only 15% that graduate without student loans. A jenom 15% studentů, kteří tu školu dokončili, si na to nepůjčovali peníze. Take a look at our business.
Pojďme se podívat na náš biznis. Now, if we come over here, and I can draw this a little bit, I'm going to use some diagrams to illustrate. Tak pokud se podíváte sem, tak já tady nakreslím určitý obrázek, abyste si udělali lepší představu. 3 different entities within what you and I do. Máme 3 různý pojmy, se kterými vy a já pracujeme. And this is actually who you and I do business with. A tady jsou ty, se kterými vy a já děláme biznis. I got you here, a little bit lower. Tady jste vy, tady o kousek níž. You and I have a business relationship. Vy a já máme podnikatelský vztah. We register, empowered by My se zaregistrujeme a jsme podporovaní not only a business site, an e-commerce site, nejenom tím internetovým obchodem, but we actually have many other entities and directions we can go with it. ale máme i hodně dalších oblastí a směrů, kterými můžeme jít. It's a whole package. Je to celý balík. For this example, I'm going to call it an order consolidation site Pro náš příklad já to budu nazývat Centrum propojených obchodů. because this particular place consolidates all of our business all over the world. Protože tohle určitý místo spojuje všechny naše biznisy po celém světě. Now, next to it, I'm going to draw a diamond, rough, use your imagination. A vedle toho nakreslím diamanta schematicky, takže potřebujete použít svoji představivost. Diamond, and this is your team. Diamant a tohle to je váš tým. This is the people that you work with. To jsou ty lidi, se kterými pracujete. They introduce you to the business. Oni vás seznámí s tímto biznisem They provide you with counseling, coaching, mentoring, help, a zabezpečují vám konzultace, učení, mentorování, pomoc, assistance, and a training program. asistenci a tréninkový program. And then, of course, we have our education process. A samozřejmě máme ten na druhé straně vzdělávací proces. I'm going to put this as the U of Y, Já tady napíšu slovíčka U a Y. the University of Jaeger. Univerzita Jägera. Because Dex and Bertie have taken and over a number of years, Protože Dexter a Birdie obětovali obrovský počet let they realized that this is not just something that everybody knows how to do. a uvědomili si, že tohle není jenom taková nějaká věc, o které každý ví, jak se má dělat. This actually is a profession. Tady se jedná o profesi. And it's a profession that requires us to think and understand the dynamics. Je to profese, která si vyžaduje naše myšlení a pochopení jejich dynamiky. Now, your team relationship is actually free. Podpora vašeho týmu je zdarma. You've noticed that the person who sponsors you or backs you or brings you into this business and the team leaders, Všimli jste si, že ten člověk, který vás zaregistroval, vás přivádí do tohle biznisu a ke svým lídrům they come in and they help coach you a přicházejí vám na pomoc a konzultují vás and help you to start to understand what you have in your hands. a pomáhají vám, abyste pochopili, co máte v rukách. They actually help you set your business up and move forward with your business. Oni vám pomáhají založit vaši firmu a pomáhají vám k tomu, aby se vám začala rozrůstat. Your education process is actually optional and it's paid for. A vzdělávací proces je dobrovolný a je placený. No different than a university or college education Neodlišuje se to od univerzity nebo vysokoškolského vzdělání or a trade education. nebo obchodního vzdělání. It's a entity that's provided for you to teach you this industry. Je to systém připraven k tomu, aby vás zaškolil pro toto odvětví průmyslu. The industry of community development, Průmyslu rozvoje komunit, organizational development, leadership development. rozvoje organizací, rozvoje leadershipu. That's really what you are learning what to do here, To je to, co se opravdu učíte tady dělat. which is not only applicable to this resource of income, A tyto znalosti nejsou použitelné pouze pro tento způsob příjmu, but it's applicable to many different entities in life. ale dá se použít na spoustu různých oblastí v životě. You build a political organization by building a political community. Vy budujete politickou organizaci, pokud budete budovat politickou komunitu. You build a church, which is a church, a religious community. Můžete vybudovat kostel, což je náboženská komunita. Every time you put a group of volunteers together, Pokaždé, když dáte dohromady skupinu dobrovolníků, even if it has an income potential to it, i když v tom není potenciál příjmů, what you are doing is you are building a community. tak děláte to, čemu se říká budování komunity. Matter of fact, you can go and check this out. Můžete si to klidně jít zkontrolovat. They actually have a course study in an MBA program at Harvard University. Že existuje studijní program MBA na Harvardské univerzitě Cost $110,000 to complete. a až k jeho dokončení zaplatíte $110,000,
And it's organizational development. A jmenuje se rozvíjení organizací. You can actually go to a university and take a course in organizational development. Takže můžete jít na univerzitu a vzít si kurz na rozvíjení organizací. Now it's applied to the workplace. Když to použijeme v tom pracovním prostředí, But the reality is, what it's doing is the group dynamics, tak v reálném prostředí používáte dynamiku skupin, or the organization of people to work together dáváte dohromady organizace lidí, aby pracovali společně with the same entity or the same goal. se stejnou identitou nebo stejným cílem. So what we have here in this diagram Takže tady v tom diagramu máme is we have three different areas that we work. 3 různé oblasti, kde pracujeme. Sometimes they're confused and referred to as the same thing. Někdy se to všechno poplete dohromady a nazývá se to jedním názvem. Internet, through the Jaeger family, offers a complete education program. Vzdělávací firma Internet s Jaegerovou rodinou nabízí kompletní vzdělávací program. Your team, your organizational leaders, Váš tým, lídři vaší organizace, they have a system which they have developed, oni si rozvinuli systém práce, which was learned from, ultimately, the Jaegers, který se naučili od Jaegerů, and they offered that training, that specific how to do day-to-day things. a oni nabízejí tento trénink, co a jak přesně dělat každý den, kterou činnost. And help you to be able to work with the entity A pomáhají vám pracovat tím směrem, of building organizations that utilize this common order consolidation site, abyste vybudovali organizace, které společně nakupují z centra propojených obchodů, which has a compensation plan that we are rewarded in. kde jsme všichni odměňováni podle kompenzačního plánu. Right? That's the basis behind it. To je ten základ, který stojí za tím. One other thing here that isn't on this diagram is tools. A věci, které nejsou na tomto obrázku, jsou pomůcky. Tools of the trade. Pomůcky k obchodu. We call them business support materials. Říkáme jim materiály podpory podnikání. Different than education, To je něco jiného než vzdělávání. tools are what you use to communicate as you build your community. Pomůcky používáte k tomu, abyste komunikovali s vašimi lidmi, když budujete komunitu. No different than any other industry. Není to jiné než v jiném odvětví průmyslu. Every industry has tools, Každé odvětví má pomůcky. separate from education. A ty jsou rozdílné od vzdělání. You graduate from engineering school, Když dostudujete inženýrství you go to work for someone, you are expected to have certain tools of the trade. a jdete pro někoho pracovat, tak se od vás očekává, že budete mít určité pomůcky v tom samém odvětví. Maybe a computer, Váš počítač, different devices and communication devices různé pomůcky, které vám budou pomáhat v komunikaci. to deal in that, specific books on the subject, Potom musíte mít různé knihy, které se týkají určitých témat. and you have this particular group of tools for this industry. A musíte používat určitou skupinu pomůcek pro určité odvětví. Take a mechanic. Pojďme si vzít mechanika. Mechanic will go and get educated at a trade school. Mechanik nastoupí do školy proto, aby získal vzdělání. That education is totally separate from what their next expense is, and that is to purchase the tools of their trade. A vzdělání je odlišná věc od nákladu, které bude mít s nákupem pomůcek, které potřebuje k provádění své profese. Somewhere between $15,000 and $25,000 worth of tools Bude muset mít pomůcky v hodnotě 15 až 25 tisíc dolarů. before they can sell their expertise. Ještě předtím, než bude schopen prodat svoje umění. That is part of the prerequisite, To je součástí požadavku na jeho profesi, is to have the proper tools. aby měl ty správné pomůcky. I'm not going to talk a lot about tools today, but to understand that Já nechci tady moc mluvit o pomůckách, ale chci, abyste pochopili, it's very difficult to build a house without tools. že je velmi obtížné postavit dům, pokud nemáte pomůcky. If you went to a dentist and the dentist is sitting there and there's nothing there but a chair in this blank room, Pokud byste přišli k zubaři a v té místnosti by nebylo vůbec nic, jenom křeslo a prázdná místnost, and you're sitting there and you're kind of looking around, you expect to see some tools. když si tam sednete, tak budete automaticky očekávat, že bude mít nějaké pomůcky. What if you said to that dentist, you say, Co kdybyste řekli tomu zubaři, aren't you supposed to have some drills or something, neměl byste tady mít nějaký věci třeba jako vrtačku a tak? And he says, oh yeah, I'm planning on getting him. A on řekne, jo, samozřejmě, já plánuju, že si to koupím. What I want to do is make some money for my business first, and then I'll buy my tools. Víte, já bych nejdřív chtěl vydělat nějaký peníze ze svého biznisu a pak si koupím nějaký pomůcky.
That doesn't even make sense, but yet we have heard that in our own industry. To samozřejmě nedává smysl, ale my to slýcháváme v našem vlastním odvětví. All right, now let's take a look at the University of Success specifically. Pojďme se teďka podrobněji podívat na tu univerzitu úspěchu. Because it's a unique university. Protože to je unikátní univerzita. Our degrees are not in engineering or in education or in sociology or medicine. Titul u nás není v inženýrství, nebo školství, nebo sociologii, nebo v medicíně, They're in wealth creation and financial freedom. ale je ve tvorbě bohatství a finanční svobodě. That is what our degree is. To je náš titul. That is what you learn. That's what you're going to learn this weekend. To je to, co se naučíte. To je to, co se učíte tento víkend. That is what you learn at every business development seminar. To je to, co se učíte na každém semináři podnikatelského rozvoje. That's what you learn in every aspect of our business. To je to, co se učíte z každého aspektu našeho biznisu. Our majors are in community development, Naše specializace je v rozvoji komunit, network development, organizational leadership. zakládání obchodních sítí, organizační leadership. Our core study is goal setting, dream building, people skills. Máme kurzy na stanovování cílů, budování snů, rozvíjení schopnosti jednat s lidmi, Community building skills, attitude development, schopnost budování komunit, rozvoj osobnosti, communication skills, self-confidence skills, komunikační schopnosti, rozvoj sebedůvěry, teamwork, leadership skills. Do these sound familiar to you? týmová práce, vedení lidí. Je vám to povědomí? Well, if you take a look, Když se na to podíváte, I was looking at DePaul University has a whole set of list of their core studies. já jsem se díval na Paulovu univerzitu a tam je spousta různých kurzů. They offer one-day workshops in organizational development. Oni nabízejí jednodenní kurz na rozvoj organizací. Things like how to develop commitment. Takové věci, třeba jak si stanovit závazek. Things like learning how to develop a system. Věci jako naučit se rozvíjet systémy. Or learning how to work with others. Nebo naučit se, jak spolupracovat s ostatními. And their course study costs $1,195 for a one-day workshop. A jejich kurzy stojí $1,195 na jeden den. Actually, it's only about 6 hours. A je to asi jenom 6 hodin. And that's a real deal. A to je opravdu dobrá nabídka. Paul feels very confident that it's worth that much money for somebody to pay to learn a single element. A na Paulově univerzitě si myslí, že to je skutečně dobrá nabídka, pokud nabízí takovouhle cenu za jeden jednotlivý element. That they really don't necessarily have a place to apply, I když nenabízí možnost, kde by se to dalo použít. but it will be worthwhile in their future. Ale věří, že to je hodnotné pro budoucnost. I was looking at Harvard University and found a whole group of available educational tools. Já jsem se díval, co nabízí Harvardská univerzita a našel jsem tam celou řadu vzdělávacích pomůcek, That you can purchase so you don't have to actually take the course, který si můžete koupit, aniž byste u nich navštívili nějaký kurz. or as a supplement to a course. Nebo se to nabízí jako součást kurzu. There's a professor at Harvard University, a Je profesorka na Harvardské univerzitě, very well-known specialist in organizational development. velice známá specialistka na rozvoj organizací. She actually has a video called Community Building. Ona nabízí video, které se jmenuje Budování komunit. Only costs $270. A stojí jenom $270. Pretty good price for an education tool. Docela dobrá cena za vzdělávací pomůcku. I took a look at ours. Já jsem se díval na naše. I took all of the available resources that you and I have Vzal jsem všechny možné zdroje, které vy a já máme, to be educated in our system. Okay? abychom mohli být vzděláni v našem systému. I took our business development seminars. We have approximately 8 or 9 a year. Vzal jsem si naše semináře podnikatelského růstu, máme jich asi 8 až 9 za rok. We have 4 conferences, national conferences. Máme 4 národní konference. We have a continued education audio series, either cassette tape or CD. Máme pravidelný vzdělávací audioprogram na kazetách nebo na CDčkách. We have continued education videos. We have continued education books. Máme pravidelné vzdělávací videa a vzdělávací knihy. We have basic library tapes. Máme základní nabídku audiokazet. You know, those kinds that, when you go into a law office and they have all those books on the shelf. Takového typu, jako když přijdete do advokátní kanceláře a vidíte tam na regálech spoustu různých knih. But you know, it's really nice. Víte, co je skvělý? It's when you come into my office, you see a whole line of cassette tapes. Když přijdete ke mně do kanceláře, tak uvidíte celé řady audiokazet. And you have all of those sitting out there. I have my books there. A všechny byste je tam viděli vyrovnaný. A mám tam svoje knížky.
I've studied every one of those tapes. Prostudoval jsem všechny audiokazety. I've read every one of those books. A četl jsem všechny ty knihy. At least one time, if not more. Minimálně jednou, pokud ne víckrát. Those are educational tools. To jsou vzdělávací pomůcky. So I have a library of tapes that I've gathered over the years. Takže mám sbírku audiokazet, kterou jsem pozbíral po ta léta. There's thousands of them. Jsou jich tisíce. What I did for this example is I said, all right, A proč vám říkám tento příklad? currently, I would bet most of us in the room are operating with 60 library tapes. A myslím si, že většina z vás operuje momentálně s počtem zhruba 60 audiokazet. Some maybe a little bit more, some a little bit less. Někteří mají trochu více, někteří trochu méně. But tapes that we are using to educate ourselves and those on our team. Ale to jsou kazety, které používáme, abychom vzdělali sebe a vzdělali lidi z našeho týmu. I then took the University of Success series, all three, which is... Podíval jsem se na audiosady Univerzita úspěchu, na všechny 3. That's over, I don't know how many tapes were used. Já nevím, kolik různých kazet bylo použito as the reference material to develop the University of Success series. Jako doporučený materiál, aby se z nich vytvořila ta Univerzita úspěchu. Which that means thousands and thousands of hours of teachers, professors, experts in our industry. To znamená tisíce a tisíce hodin různých učitelů, expertů, profesorů v našem oboru. Communicating specific information, and then they took the very best of the very best and they put that series together. Kteří mluví na určitá témata a pak se z nich vybralo to nejlepší z nejlepšího. I added all of that up. Když tohle všechno sečtu, and it came out to $1,800. Tak mi to vyšlo na $1,800. Now I took and I said, all right. Tuhle částku jsem vzal a říkám, dobře. Now when I was doing the university thing and I said it cost $8,470 per year for tuition. Když jsem studoval univerzitu a platil jsem $8,400 ročně za školný. That doesn't count books. V tom nejsou započítané knihy. That doesn't count room and board. V tom není započítaný nájem a strava. That doesn't count transportation. V tom není vaše doprava. That is strictly the tuition. To je jenom školné. That's the entry fee to get into class. To je vstupné, abyste vůbec mohli začít chodit do kurzu. The books are extra and believe me. Ty knihy jsou extra a věřte mi, when they get $95 for a book, pokud chtějí $95 za knihu, that I find the most boring thing that I've ever even looked at. Kterou já považuji za absolutně nejnudnější věc, jakou jsem kdy viděl. Let alone open the page and read it. Klidně si otevřete ty stránky a čtěte. But understand that is, I'm counting everything. Ale pochopte, že já tady u nás počítám všechno. I'm taking every source that you could have other than counseling from your team, which has no cost. Já jsem sečetl úplně všechno, co můžete používat, kromě konzultací, které dostáváte od uplineu, které jsou zdarma. I'm taking everything that you have there. Já sečítám všechno, co tady máte k dispozici. And I put it into one package. A dal jsem to do jednoho balíku. Now that's $1,800. A je to $1,800. I compared to $8,470, not counting the extras. Když to porovnám s částkou $8,400 bez těch extra výdajů. Then what I did was I took a look at it and how it is applied. A další věc, kterou jsem udělal, podíval jsem se, jak je to vzdělání použitelné. We have an interesting device that we use and there's many different forms of this. Máme velice zajímavý nástroj, který používáme a existuje v různých formách. But we have some really tremendous experts in the concepts of depth. Který složili dohromady úžasní experti na koncept práce do hloubky. Coming right from Dexter himself. Některé věci pocházejí přímo od Dextra. And we've tried to figure out different ways to track that. A snažili jsme se vynalézt různé způsoby, jak by se to dalo zaznamenávat. And I remember the first time I heard about taking a piece of paper a pamatuju si, když jsem poprvé slyšel o tom, že si mám vzít kousek papíru and making 3 columns and making 20 spaces down from each column. A udělat si 3 sloupce od zhora dolů a rozdělit je na 20 různých úrovní. And that by the time that you fill that out, a v době, kdy naplníte všechny úrovně, you would be financially free. You would have a very successful 6-figure income. Tak dosáhnete finanční svobody a budete mít velice pěkný 6místný příjem. And I thought that was great. A říkal jsem si, to je skvělý. We've seen since then devices that have been designed to help us track that. A od té doby se rozvíjely různé formy tohoto nástroje, které nám pomáhaly zaznamenávat výsledky. A focus board is one of those things that does that. A focus board, to je jedna z těch věcí, která to umí.
But it's a tracking device. And this is what we have found. Je to nástroj k zaznamenávání výsledků a objevili jsme jednu věc. That we've taken a look at those people that have done it. Pozorovali jsme lidi, kteří tento nástroj používali. We've taken a look at how the IBO compensation plan is applied to our industry of building community. Podívali jsme se na to, jak je kompenzační plán pro každého NVP použit v našem odvětví. And we've come up with, basically, that by building 3 legs 20 deep, it's worth about $100,000 a year. A došli jsme k tomu, že když někdo buduje 3 větve 20 úrovní do hloubky, tak vydělává zhruba $100,000 ročně. Now that's ongoing income. A to je trvalý příjem. That's not income that comes in one time and we have to build it again next year. To není příjem, který přichází jednou a vy potom začínáte budovat následující rok to samé znova. Or the year after we have to continue to do that. A ten další rok to dělá znova od nuly. There is a certain amount of maintenance that we know in our industry. Je tam určitá podpora udržování, která je běžná v našem odvětví. But the reality is you have built a passive income. Ale pravdou je, že jste vybudovali pasivní příjem. Income you do not have to set an alarm clock to receive. Příjem, na který si nemusíte nařizovat budíka, abyste ho dostávali. After it's built. Potom, co jste ho jednou vybudovali. And then of course that income is transferable. A samozřejmě ten příjem je převoditelný. And it's not limited to that amount. A nemá žádné omezení. Because now that it's been built, you can go on and build some others. Protože jakmile vybudujete ten příjem na určitou úroveň, tak můžete ji budovat na vyšší úroveň. Matter of fact, we take a look now and we realize A když se podíváte, because now that it's been built, you can go on and build some others. protože jakmile vybudujete ten příjem na určitou úroveň, tak můžete ji budovat na vyšší úroveň. Matter of fact, we take a look now and we realize A když se podíváme na druhou stranu, tak tam uvidíme, that if we build 9 of those legs 20 deep, that's worth $1 million a year. že pokud vybudujeme 9 větví 20 úrovní do hloubky, tak je to $1 milion ročně. And so you just pick the amount of money that you want to have, Takže si jenom určíte tu finanční úroveň, které chcete dosáhnout. giving you an unlimited source of income to fulfill your dreams, Máte tady neomezený zdroj příjmů, abyste si splnili svoje sny. and you build it out. Now it's in a passive form. It comes in whether you get up or not. A vybudujete to do formy pasivního příjmu, který dostáváte, ať vstáváte nebo ne. And now you have financial freedom. A dosáhli jste finanční svobody. So no matter what people's dreams are, we can apply it here. Takže bez ohledu na to, jaké sny lidi mají, jsou schopni tenhle model použít. Now, what I did was I said, all right, if I put one new person onto the chart, A já jsem si řekl, pokud přidám jednoho nového člověka do této tabulky, not just bring someone new onto the team, nejenom přivést někoho nového do týmu, but onto the chart in its proper place, so I'm developing a leg 20 deep, ale na tabulku, to je to správné místo, a pak budu budovat větev 20 úrovní do hloubky. by doing that, and we understand that in our industry, by doing that, V našem odvětví každý ví, co to znamená, a tím, že to budu dělat, we are developing security, we are finding other people who are going to build organizations. vytváříme jistotu a spojujeme se s dalšími lidmi, kteří budují organizace. That will be students of the business that will learn our trade Stanou se studenty tohoto biznisu a naučí se naše odvětví and duplicate that process. a budou duplikovat tento proces. And by doing that, A tím, že to budou dělat, what I'm going to suggest is if we did that in 2 years, by filling that out in 2 years, a já doporučuji, aby to byl ideální model, vyplnit tuto tabulku během 2 let, we would have to put somebody on there every 10 days. potom na té tabulce bude někdo přibývat každých 10 dní. Well, by doing that, at the end of 2 years, we're basically built financial freedom. A když tohle budete dělat, tak po 2 letech máte vybudovanou finanční svobodu. Now, let me ask you this question. Dovolte mi, abych vám položil tuhle otázku. If we're doing this and we're in the process and you and I are on the same team, Pokud my tohleto děláme, pracujeme na tomhletom procesu a vy a já jsme v jednom týmu, we would want that we'd all be on the same page. tak byste určitě chtěli, aby jsme byli všichni naladěni na stejnou vlnu. We'd all be studying equally. Aby jsme všichni stejně studovali, It's like being in a study group. jako když máte studijní skupinu. If you looked at this team and you being a part of it as a study group, Pokud se podíváte na ten svůj tým jako na studijní skupinu, you ever been in a study group with me ale pokud byste byli se mnou ve studijní skupině, in college, I wasn't the best part of the team. tak na vysoké škole já jsem vůbec nebyl ta nejlepší část toho týmu. I was the weakest link, if you know what I mean. Já jsem byl ten nejslabší článek, pokud víte, co tím myslím. So I'm not talking about being the weakest link. If, for example, you needed an operation, Ale já tady nechci mluvit o nejslabším článku. Pojďme si říct, pokud byste chtěli, aby fungovala operace and you were going into a surgeon, a měli byste jít k nějakému chirurgovi, would you want that surgeon to have been at the top
of their medical class? Chtěli byste, aby ten chirurg byl jedním z nejlepších ve třídě, kterou studoval? Or the bottom of their medical school class? A nebo aby byl nejhorším studentem té třídy? The top, right? I mean, you think, Samozřejmě toho nejlepšího, že jo? To nás napadne. just say, how did you study? Nebudete se přece ptát, ty, hele, a opravdu jsi to studoval? How would you like it if he sitting there talking about his education process like I'm talking about mine? Jak by se vám líbilo, kdyby ten chirurg vám popsal svůj vzdělávací proces, stejně jako jsem ho popsal teďka já? Oh yeah, I partied. It was a great time, Jo, na škole, tam jsme pařili, to víte. Anatomy? Yeah, I got through that. Anatomie, jo, tu jsem prolez. D, but it was okay. Za 3, ale bylo to dobrý. This would not be the time to have somebody who did not learn the process. To by nebyla vhodná chvíle na to, abyste se dověděli, jak někdo prošel tím procesem. It's the same thing here. A stejný je to u nás. When you and I talk to an individual, Když se vy a já bavíme s určitým člověkem and we're going to bring them into this business, a chceme je přivést do tohoto biznisu, we're going to back them, we're going to sponsor them, we're going to mentor them. tak je chceme podporovat, chceme je sponzorovat, chceme jim být mentorem, We are going to be their team leader. budeme jejich týmovým lídrem. They should have the right to look at you and I and say, Oni by měli mít to právo podívat se na vás a na mě a říct, what is your education jaký máš vzdělání and how good are you at learning? a jak dobře ses to naučil. Because that process right there is our trade, the university there. Protože ten náš proces si to žádá, ta naše univerzita, kterou tady máme. The University of Success, the University of Jaeger, if you want to call it that. Ta univerzita úspěchu, nebo Jaegerova univerzita, jestli ji takhle chcete nazývat. Jaeger Institute, this right here, Tak Jaegerův institut, to, co tady teďka máte k dispozici, makes it so that you and I can build the business faster and more efficiently. vám pomáhá k tomu, abyste ten biznis mohli dělat rychleji a úspěšněji. It is ridiculous for us to sit here and think Je hloupý pro nás, aby jsme tady seděli a přemýšleli, that we are going to be super successful at something we do not learn, we do not study. že budeme super úspěšní v něčem, co jsme se nenaučili, co jsme nestudovali. If it's not our discipline, Pokud nebudeme mít ve vzdělání disciplínu, if it's not something that we want to encompass pokud to není něco, čeho chceme dosáhnout, in our minds and in our hearts, we will not do well at it. v našem vědomí a v našich srdcích, tak se nám v tom samozřejmě dařit nebude. It's the same thing in the business. A v tom biznise je to úplně stejný. This is kind of like not our tracking device, let's look at it as our report card. To není pro nás jenom nějaká tabulka záznamů, to je pro nás něco jako vysvědčení. Right? This is telling us how we're doing. Focus board nám řekne, jak se nám daří. If you go out and you do a presentation, Pokud jdete dělat prezentaci, you go out and you share this business with someone, ukážete někomu tenhle biznis you are now a presenter in the business, which is our main emphasis in communication development. a jak děláte prezentace, a na tom je klademe největší důraz, protože tím rozvíjíte svoji komunikaci, Once you are a presenter, then you are looking for other presenters. a jakmile prezentujete, tak hledáte další prezentátory. You're looking at them, showing them the concepts and the advantages and the income potential and the future. Vybíráte si lidi, ukazujete jim koncept, výhody, finanční potenciál, budoucnost. And the reality is what we're looking for is somebody A podstatou je, že hledáme někoho, who's willing to do what we're doing, kdo je ochoten dělat to, co my děláme. so that we can bring them into the team and teach them. Aby jsme je mohli přivést do našeho týmu a učit je. Do you realize that 8 to 10 presenters, Uvědomujete si, že 8 až 10 prezentátorů do you realize that they can put together an organization jsou schopní dát dohromady organizaci, that would top the bonus schedule která dosáhne vrcholu bonusové tabulky inside of 30 to 60 days, every time? v době 30 až 60 dnů. So you're not looking for hundreds, you're looking for 8 people Vy nehledáte stovky, hledáte 8 lidí, you can teach that can be part of your team který budete učit, který budou součástí vašeho týmu, that's willing to learn the process and go to school like you are. který jsou ochotní naučit se tento proces a chodit do školy tak, jako chodíte vy. That's all you're looking for. To je všechno, co hledáte. Now, let's apply that. Pojďme to použít v praxi. And let's say instead of 2 years to complete a 3 legs 20 deep, focus board concept, Pojďme si říct, že místo 2 let, kdy uděláte 3 větve 20 do hloubky, vyplníte focus board, ten koncept, let's do this. Let's say it will take 4 years. pojďme si říct, že to vezme 4 roky. Now, 4 years doing 5 presentations a week. 4 roky děláte 5 prezentací týdně And a presentation is actually the application of learning, isn't it? a prezentace to je určitý způsob vzdělávání se. So that means all we're going to do is we're going to learn some principles of communication and people skills. To znamená, že se musíme naučit určité principy komunikace a jednání s lidmi
We're going to go out and present our business, and that's our test. A půjdeme prezentovat náš biznis a to je ten náš test. We're taking 5 tests a week, a little pop quiz. I hated those. Máte 5 testů do týdne, takový ty písemky, já jsem je nenáviděl. We're going to take 5 tests a week, about 20 presentations a month. Máte 5 testů týdně, asi 20 prezentací měsíčně. And with that would mean that we would only need a 5% success rate. A s takovouto aktivitou potřebujete pouze 5% úspěšnost. We could get 95% wrong. Můžeme mít 95% chyb. And still bring one person a month into our focus board. A pořád můžete přidat jednoho člověka měsíčně na focus board. Putting us right on schedule for a 4-year completion, 3 lakes, 20 deep, $100,000 a year. A pořád jdete podle plánu a vyplníte 3 větve, 20 do hloubky, během 4 let, 100 000 ročně. Right? Now, first off, in a matter of months, a je to otázka jenom několika měsíců, because you're a student, you're applying your education, you're getting some good grades on your test, 5% or more. Kdy právě proto, že jste dobří studenti a máte dobrý úspěchy, to znamená 5% nebo víc, may I point out that you can be on a full ride scholarship. Tak bych rád podotknul, že máte právo na stipendium. Because we generate income from the very results of our test. Protože my sbíráme náš příjem z výsledků našich testů. Therefore, you and I can be in a position that our education and our support tools. Proto se vy a já nacházíme v pozici, kdy naše vzdělávání a naše pomůcky, business support materials, are paid for. Myslím tím vzdělávací pomůcky, jsou zaplacený. So now our business is paying for our education. Takže teďka náš biznis platí naše vzdělávání. We can take it further than that on that schedule of building out this organization. A to nám dává náskok, protože naším cílem je vybudovat organizaci. In 4 years, během 4 let. In 2 years, we would be making as much. A už po 2 letech vyděláváme tolik, as someone who graduated from a university, the average income from a university. Jako někdo, kdo dostudoval univerzitu, kdo má průměrný plat těsně po univerzitě. We'd already been making in 2 years while we're still in school. Tak to my u nás vyděláváme už po 2 letech během té doby, co pořád ještě studujeme. Bottom line, here it is. A o co tady jde? To hlavní. At the end of 4 years. Na konci, po 4 letech. Compared a traditional education process, když to porovnáváme s tradičním vzdělávacím procesem, to graduate and get a position, a job or a profession, když dokončíte školu a dostanete zaměstnání, nějakou pozici nebo profesi, to our industry with our education, tak v našem odvětví s naším vzděláním, this is what it comes out to. With a 5% success rate. A tady je k čemu se dostáváme? S 5% úspěšností. Which would not be a passing grade at a university. Čím byste nikdy neprošli na univerzitě. A 5% success rate, we will make 3 times more money. Tak s 5% úspěšností vyděláme 3krát tolik víc peněz. With 1/5 of the cost. S 1/5 nákladů. Why would anybody not consider? Proč by kdokoliv nepřipustil tuhle možnost? Other than the social dynamics of everybody saying, speciálně když je zažito ve společnosti a všichni říkají, if you want to make good money, you got to go get an education. Pokud chceš vydělávat dobrý peníze, musíš mít dobrý vzdělání. You get more education, you make more money. Budeš mít lepší vzdělání, budeš mít víc peněz. Are you going to go to a university? You're going to go to a college? Půjdeš na univerzitu, půjdeš na vysokou školu? Our young people, 17, 18 years old, are led in a direction. A mladí lidi 17, 18 let jsou vedení tímto směrem. Why? Because that's the most popular thing to do. Proč? Protože to je ta nejpopulárnější věc, jakou lidi dělají. 90% of our population sells their time. 90% naší populace prodává svůj čas. Either to someone else or to themselves. Buď někomu jinému nebo sami sobě. To get to that process where they make good money, they need education. A chápou to tak, že pokud chtějí mít dobré peníze, musí mít dobré vzdělání. They don't have enough education, then what happens is in their careers they get more education. A pokud nemají dostatečné vzdělání, tak potom během své kariéry si vzdělání dodělávají. Is there anything wrong with this? Je na tom něco špatného? Yes. Ano. If their dream and goal is to be financially free. Pokud jejich snem a cílem je dosáhnout finanční svobody. Because there is no way
that selling their time will lead them to financial freedom. Protože neexistuje způsob, jak se prodáváním svého času dopracujete k finanční svobodě. Therefore, there's no way a university or a academic course study A proto není možné, aby studiem na univerzitě nebo různých akademických kurzů, that does not have courses in financial freedom and wealth creation can ever get them to that entity. které nemají obory finanční svoboda nebo tvorba bohatství, aby je dovedli k tomuto cíli. If their mentors, if their instructors, if the people around them are all going towards selling their time. Pokud ty mentoři, ty učitelé, ty lidi, kteří je obklopují, všichni pouze prodávají svůj čas, They can be rich. I'm not saying they're not going to be rich. I'm saying they're not going to be free. neznamená, že by nemohli být bohatí. Já teďka říkám, že nedosáhnou finanční svobody. And if ultimately that is what every individual that I've ever talked to everywhere in the world has said, A pokud to je to, co mi každý člověk, se kterým jsem kdy na světě mluvil, řekl, že chce dosáhnout, then the reality is tak pak realitou je, that they don't understand what this is all about. že nechápou, o co tady jde. And you and I need to understand that it's going to be made a lot easier A vy a já musíme pochopit, že bude mnohem jednodušší, if we introduce this business to someone, pokud představujeme někomu tenhle biznis, telling them that it's going to take education, it's going to take tools of the trade. aby jsme jim řekli, že to chce vzdělání a že to chce pomůcky k podnikání. Because if we leave these out and say, oh yeah, we just have a little registration fee and you get hooked up with that registration fee, Protože pokud tohle vynecháme a mluvíme jenom o tom, že je tady určitý registrační poplatek and they're going to track all your business, a firma vám bude monitorovat váš biznis, we've failed to tell them to get that business, even though they're part of a team that's willing to help them. tak jsme neuspěli ve vysvětlení, že oni mají svůj vlastní biznis, i když jsou s náma v týmu a my jim pomáháme. If they're the weakest link, they will grow at the slowest point. A pokud oni budou tím nejslabším článkem, tak samozřejmě porostou nejméně. And they won't make it into a room of people like you, A nedopracují se do místnosti plné lidí, jako jste vy. the leadership of this organization. Mezi lídry této organizace. Right. Now, taking that into consideration to finish this up, A teďka, abych to dokončil. taking the fact that we would develop, whether we talk about a 2-year program or 4-year program, let's just say 4 years, just for the fun of it. Mluvíme tady o rozvoji 2letého nebo 4letého plánu. Pojďme vzít za příklad ten 4letý plán. A 4-year program of developing $100,000 a year income 4letý program na to, abyste vytvořili příjem $100,000 ročně. from this industry, which is, by the way, ongoing, which means it's passive, V tomto odvětví, které vám dává trvalý pasivní příjem. which that would continue on even if our effort, we diminished our effort. To znamená, že bude pokračovat, i když vaše úsilí poklesne. What we have built would continue on by putting our leaders, our team members, our presenters in the education process. Ale co jste vybudovali, tak to pokračuje v růstu tím, že napojujete svoje prezentátory do toho vzdělávacího procesu. Will some not study? Budou někteří, kteří nebudou studovat? Will there be people that come onto our team that will actually be like Bert Gulick was in college? Right? Budou někteří lidé, kteří přijdou do vašeho týmu a budou se tam chovat jako Bert Gulick na vysoké škole? Will there be people come in and say, well, listen, Budou lidi, kteří přijdou a řeknou, hele, poslouchejte. you know, I don't really need to go to those business development seminars. I already understand this pretty well. Helejte, já nepotřebuju chodit na ty semináře podnikatelského růstu, já už tomu trochu rozumím. You know, I don't need to be motivated. A já nepotřebuju být motivovaný. Will there be people like that come in? Budou tohle říkat někteří lidi, kteří přijdou? Will there be people that come into this and realize that this is an effort, that it is an education, A budou lidi, kteří přijdou a zjistí, že je potřeba investovat úsilí a že je potřeba se učit? and drop out like 27% of those who enter into every university and college drop out? A vypadnou, tak jako vypadává 27% těch, kteří se přihlásí na vysokou školu? Will there be some that come into our industry and drop out? Budou lidé, kteří přijdou do našeho odvětví a vypadnou? Will there be some that take longer, Bude to některým trvat déle? but actually, you know, go through the program? Maybe they're slow learners. Maybe they've got all kinds of distractions. A bude některým trvat delší dobu než před tím programem? Možná začínali a měli spoustu problémů. Is it possible to come into this curriculum, A je možné, že někdo nastoupí do tohoto studijního programu even though they're studying, even though they're part of the team and not the weakest link? a i když bude studovat a i když není nejslabší článek toho svého týmu, Is it possible that it could take them longer, je možný, že jim to bude trvat déle? just like it takes most students 6 years to take a 4-year curriculum? Tak jako trvá většině studentů 6 let, než dokončí 4leté vzdělání. Is it possible? Right? Je to možný?
Is it possible that you could do it in a shorter period of time? A je možné to udělat i v kratší době? No, I mean, you could graduate early, couldn't you? Samozřejmě, dá se škola dokončit dříve. You don't have to take 4 years, you could take 2. You could take 1. Nemusí vám to trvat 4 roky, můžete to udělat za 2 nebo za 1. It's all laid out before you. If you study harder, Všechno je tady připravený. Pokud se budete rychleji učit, if you apply yourself more, it can have better results. pokud budete lépe využívat svých schopností, budete mít lepší výsledky. No different than any place else. To není jiný než kdekoliv jinde. Will some make less than 100,000? Is it possible they only make 93,000? Může někdo vydělávat méně než 100 000? Může třeba někdo vydělávat jenom 93 000? Is that possible? Yeah, it is possible. Je to možný? Jo, je to možný. It's not probable, but it is possible. Není to pravděpodobný, ale je to možný. Is it possible that they make more? Je možný, že budou vydělávat více? So if we're using a figure of 100,000, Takže pokud používáme částku 100 000, they could make less, or they could make more. It could take longer, it could take shorter. tak oni můžou vydělávat více, můžou vydělávat méně, může to trvat déle, může to trvat kratší dobu. Some will quit, some won't study. Někteří toho nechají, někteří se nebudou chtít učit. Where is this any different than the rest of the world? Kde je rozdíl proti tomu, jak to ve světě chodí? Please, Prosím, as teachers, jako as učitelé, leaders, jako lídři, don't ever apologize for an education program neomlouvejte se nikdy za svůj vzdělávací program, that teaches people not only how to involve themselves in their community better, který učí lidi nejenom se lépe zapojit do své komunity, or to be able to work with people more efficiently, nebo naučit se, jak pracovat mnohem lépe s lidmi, to be able to gain more self-confidence, to be able to learn leadership skills. kde jsou schopní získávat sebevědomí, kde jsou schopní se naučit vést lidi. Don't apologize for making it possible for people to learn how to create wealth. Neomlouvejte se za to, že tady nabízíte možnost, jak se lidi naučí vytvořit bohatství. And especially don't apologize and don't hold back A speciálně neomlouvejte se a nedržte se zpátky for letting people know that we do have an education process to be financially free. v tom, abyste dávali lidem na vědomí, že máme vzdělávací proces, který je dovede k finanční svobodě. What it costs to get a master To, kolik vás bude stát diplom of business administration at Harvard University v administrativě podnikání na Harvardské univerzitě, is more than any of us will ever spend in a lifetime of education. to je víc, než kolik kdokoliv z nás utratí během svého života za vzdělání, Not only to help us become financially free, nejenom aby nás to vzdělání naučilo dosáhnout finanční svobody, but touch the lives of tens of hundreds of thousands of people ale dotknete se desítek nebo stovek tisíc lidí around the world and give them the opportunity to be financially free. po celém světě a jim dáte příležitost dosáhnout finanční svobody. It's interesting when you take a look at all of this. You see, Je zajímavý, když se na to takhle podíváte. Víte, I look at it as a huge elephant, já se na to dívám jako na velkýho slona. not because the elephant has a tremendous memory, but because we are a great body of people. Ne proto, že slon má velkou paměť, ale proto, že jsme obrovská hmota lidí. We are millions strong around the world. Máme sílu milionů po celém světě. We make money, we have fun, and we make a difference, don't we? Vyděláváme peníze, bavíme se u toho a měníme lidem životy. But you see, right now, because of our own insecurity Ale víte, právě teďka kvůli tomu, že necítíte jistotu as to what we have to offer the world, v tom, co my jsme schopni nabídnout světu, not only as an income source and a profession and a business direction, nejenom jako zdroj příjmů, profesi a směr podnikání, not only as a tremendous tight team, nejenom možnost zapojit se do skvělého týmu, but what we offer people as an education process, ale nabízíme lidem vzdělávací proces I am so proud of that. a na to jsem tak pyšný. But yet I know, because people will look at us and say we are not traditional. A zároveň vím, že se na nás lidi podívají a řeknou, ale vy nejste tradiční vzdělání. We are, I remember talking to a group of people, and a father and son was in the room. Pamatuju si, jak jsem mluvil s jednou skupinou lidí a v té místnosti byl otec se synem. Son was a university student. Father was sitting there next to him, I'm sure very proud. And A syn studoval univerzitu, otec seděl vedle něj a byl na něj určitě hodně pyšnej. I was talking about financial freedom and education and leading to these thoughts. Já jsem mluvil o finanční svobodě, o vzdělání a o těchto myšlenkách.
Afterwards, I was standing there with the Father and the Son. The Son says, well, A potom, když jsem skončil, tak jsem tam stál s tím otcem a synem a syn povídá, I've made one decision tonight. já jsem udělal dneska večer jedno rozhodnutí. And his father said, thinking that maybe he was considering the business, he said, A jeho otec, který si myslel, že ho zajímá ten náš biznis, tak říká, what's that? He says, I'm dropping out of school. a jaký je to rozhodnutí? A on říká, končím se školou. And my heart went boing, boing, and I said, wait, A moje srdce začalo poskakovat, poing, poing. before you make that decision, let me ask you a question. A říká mu, počkej, než uděláš tohle rozhodnutí, dovol mi, abych ti položil jednu otázku. Are you going to school right now to get a degree or to learn? Chodíš teďka do školy proto, aby si získal titul, nebo aby ses něco naučil? And he said, what's the difference? A on říká, jaký je v tom rozdíl? And I said, if you're going to class and you're excited about what you're learning Pokud chodíš do školy a seš nadšenej tím, co se učíš, and you're absorbing it and it's helping you with your personality and your confidence a vstřebáváš to a pomáhá ti to v rozvoji svojí osobnosti a v sebevědomí, and what you dream and think about in the future and what you can do, a v tom, o čem sníš v budoucnosti a v tom, co můžeš v budoucnu dělat, then stay. tak tam zůstaň. Because you can do this besides. Protože tohle můžeš dělat vedle. But if you're just going there to get a degree, Ale pokud tam chodíš jenom proto, aby si dostal titul, to turn into a profession so you can sell your time for the rest of your life, aby ses naučil profesi, ve který budeš prodávat po zbytek života svůj čas, I agree. pak souhlasím. His father went, and they thought for a second. Otec akorát udělal. A pak se chvilku zamyslel. And I said, what about you? Are you going to go back to university? A já jsem se ho zeptal, a co budeš dělat ty? Vrátíš se zpátky na univerzitu? Or are you going to join us and learn how to be financially free? A nebo se k nám přidáš a naučíš se, jak dosáhnout finanční svobody? And he said, I'm going to do what my son does. A on říká, já budu dělat to, co bude dělat můj syn. I'm going to join you. Přidám se k vám. That's a great thing to know. A to je skvělá věc tohle vědět. We are a sleeping elephant. My jsme spící slon. We have so much potential. We are so huge My máme tak obrovský potenciál, jsme tak obrovský. that people know we exist. Lidi vědí, že existujeme. People who've experienced this, touched us for just a brief second, A lidi, kteří mají s náma zkušenosti, kteří nás potkali jenom na pár vteřin, not fully understanding us, talk about us. They talk about us everywhere. ještě nás ani nepochopili a mluví o nás všude. But the reality is they missed the point of what you and I offer. A realita je, že jim utekla ta hlavní myšlenka, co vy a já nabízíme. Maybe because we have been a sleeping elephant. Možná i proto, že jsme byli spící slon. But you can do whatever you want Ale vy můžete dělat cokoliv chcete around a sleeping elephant. okolo spícího slona. But when it wakes, it tramples everything. Ale když se to probudí, tak to překoná cokoliv. That's the lesson of the day. A to je ta lekce dnešního dne.